Jo, únosorožec na bajce. Mám takový nápad. Založíme cirkus, co vy na to? A ty nečum. A má to i speciální boudu na veteš. No dořitě, teď to nezavřu. A je i stolek to má. To ti seberem, Džuko. Ne, protože zdrhnu tam, kde slunce nesvítí, takže ji nenajdeš. Ty vole, co to tam máš za blbosti? Pásek na cajk. A vejde se tam i to, co se tam nevejde. Co to kurva? A i sušené mlíko tam nacpeš. Sušený mlíko je v ghettu zakázaný. Ale dnes už mám po šichtě. Jaj, aby se s nám nepředřel. Dilňáku, hejšit mám nápad. Jdem se šklebit do zrcátka. Jo, to zní jako dobrá aktivita na konec prvního dílu Grow Your Skunk. Jdem na to, bando. To byla píčovina, chaluho, zařiď, ať mám v druhém díle víc prostoru, nebo tě seřežu, takže si týden nesedneš. Rozumíš? Co to už je konec, běž do prdele, Twilixy. Je tam otazník, takže třeba si dělá prdel. Co to, ach, no a máme po epizodě.